Organizátorovi Tomášovi Kačnerovi za krásný festival a že nás sem pozval, protože kluci, kteří vlastně přijeli z Montrealu, respektive Kaer, který přijel z Montrealu a Benson, který přijel z Berlína, v životě nebyli v tak historických městech, jako momentálně projíždíme, jako je třeba i Trutnov
nebo Kroměříž, nebo kde všude budeme hrát, aby jsme hráli. Jsou z toho úplně nadšení. A taky jsem chtěl říct, že nebyť tohle festivalu, tak už nám pomalu nám mizí jazzová scéna z Prahy. Takže jsem strašně rád, že se to tady koná. A chtěl jsem ještě jednou představit na kytaru Benzma Beglašana. Na kontrabase Kyla Morena. Ale to je strašně vtipný, když skloňuji jejich jména. A jsem moc rád, že jste přišel v tomhle počtu na náš koncert. Děkujeme. Thank you.